Ahoj lidi, já jsem Vítek Přindiš a máte šanci teďka se podívat do mého telefonu, ukážu vám fotky z vodáckého života. Doufám, že se vám to bude líbit. Tohle je asi nejakčnější fotka, kterou za poslední dobu mám. Je to start nové disciplíny slalom crossu, kde jsme s Vávrou stáli na startu v semifinále vedle sebe a skákali jsme asi z 5 metrů. Po každé straně jsme měli nějakého borce, který nás atakoval pádlem. My jsme tam jako tak svorně ty pádla měli před sebou. Naštěstí jsme porazili, takže to dopadlo dobře a hrozně jsme to užili. Ten náš krásný sport vodní slalom nás zavádí na spoustu míst po světě a když máme čas, tak se snažíme objevovat ty krásy míst. Tohle je znamená ve Španělsku, kdy jsme si vyjeli k vodopádům a já jsem si skočil z pár metrů z vysoký skalky a hrozně mě to bavilo. Celkově to cestování je prostě úžasný u toho sportu a není to jenom o tom dojet někam od závodu a je zase pryč, ale prostě užít si tu atmosféru a to místní okolí. Já strašně rád stávám a když jsem chtěl jedno ráno vyrazit na kopec, tak jsem prostě radši nešel spát a šel jsem mnou z diskotéky s kamarádama, respektive bez kamarádů, protože se mě vykašlali. A užil jsem si nádherný výhled a východ slunce, který jsem ještě v životě nezažil a tu fotku už si budu pamatovat. Když jsem to pak přinesl zpátky těm kamarádům ukázat na chatu, tak všichni záviděli a chtěli jít se mnou a už měli smůlu. Závodní a tréninková sezóna je strašně dlouhá, pak je dobrý trošku vyčistit hlavu. Takže já si na podzim plánuji takové výlety po světě, hrozně rád lítám někam. Tentokrát jsem se vydal na Tajván a po třech dnech, co jsem tam byl, tak mě chytl tajfun. No. Zážitek to byl dost takový strašidelný, protože jsem byl uvězněný vlastně 40 hodin v baráku, kde kolem mě fučel vítr asi 300 km hodně. A přestala jít elektřina, voda, nic nefungovalo, já jsem byl ve tmě s nějakým známým, ale přežil jsem to a jsem tady, takže zase krásný zážitek na vyprávění. No. Takže doufám, že se vám fotka bude líbit, neodletěl jsem. Po pořádném tréninku je čas na regeneraci a tady jsme s Vávrou a s dalšíma klukama z týmu. A válíme se prostě v jedné lagunce ve Španělsku. Tam jediné, co by chybělo, nebo by mi chybělo, asi vychlazená Plzeň. A všechno by bylo úplně ideální. Já se většinou snažím držet nad vodou, protože pod vodou je to dost nepříjemný a zážitky z toho mám. A čím jsem zkušenější, když to takhle řeknu, tak z té vody mám větší respekt. Takže se radši snažím držet hlavu nahoře. No. Občas to tělo bolí a je potřeba ho zregenerovat. Tady mi fyzio napích pár svalíků. Je vidět, že tam moc není teda, ale jako aspoň nějaký napíchl a určitě to pomohlo. Tyhle hely jsou zázrační, takže jestli jste to ještě neskoušeli a nemáte problém s jihlama, tak to vyzkoušejte. Někdy se hold věci nedějou tak, jak by člověk chtěl a zranění přijde, ale to tě neodradí od toho udělat si selfie v zrcadle, že? Lidi, doufám, že se fotky líbily. Fanděte nejen vodnímu slalomu, všem sportům a já jdu jezdit. Čau.